Takže zdravím vás všechny, takže jsem tady znova u slibovaného videa, kdy dneska budeme na tréninku Dukly Olomouc, to znamená vlastně de facto mé druhé srdcovky, co se týče boxu, kde jsem začínal jako muž. V 18 letech, kdy jsem šel na vojnu vlastně z Opavy do Olomouce a tady vlastně boxerské středisko Dukly Olomouc, kde vlastně jsme byli ve prezentaci, byli jsme tady kluci, dobří kluci, kteří tady boxovali. Takže máte se na co těšit. Mám tady dneska s sebou i Michala Peštuku, to je ten kamarád, vlastně ten klub, kterého budu trénovat. To vám za chviličku ukážu, nahraju ho taky, abyste viděli. A máte se na co těšit, myslím si, že to bude zajímavé. Uvidíme teda, kolik boxerů schopných bude dneska na Dukle v Olomouci. Každopádně se s nima pozdravíme a začínáme. Takže vážení přátelé, jak jsem říkal, tady vám teďka představuju Michala. Já vás zdravím. Budeme spolu teda trénovat, uvidíme, dneska si vyzkouším u Michala, co v něm je, co budeme zdokonalovat, co budeme připravovat. Takže Tome, jdeme na Duklu. Jdeme na to. Jsme na Dukle. Tak tady jsem kdysi se převlíkával i já, co se týče tréninku. Tady byly naše šatny, sice vypadají už dneska trošku jinak, samozřejmě tenkrát to byla taková ta plechařina. Tak a jdeme se podívat teda dovnitř, jak to vypadá dneska na Dukle, co se týče tréninkové haly. Takže jsme tady. Takže zdravím vás, přátelé. Vidíte, kluci už jsou. Takže kluci jsou už v plném proudu. Takže my se přidáme pomalu. Tady máme jednoho trenéra. Podržíme. Rukama nataženými, držíme to. Tady máme druhého trenéra, taky ve své době velice úspěšný boxera. Fabriku, otoč se hlavně ty dobytky. Tak, to je, jak jsem vám říkal, syn velice úspěšného boxera Pavla Polakoviče, mého kamaráda z reprezentace. Kde vidět, že se potatil, těžce se potatil. Je to jeden z velice nadějných boxerů. Doufám, že nebude jak tata. Že se nebude flakat po diskotékách a bude makat. Ne, jeho otec byl velice vynikající boxer, o tom žádná. Jo, Pavel Polakovič, to byl pojem ve střední váze. To byl opravdu evropský i světový pojem. A jeho syn se ukazuje po něm, takže super. Stínový box. Jeden z velice důležitých faktorů na fyzičku, na rozehřátí, na koordinaci před sparingem a před vlastně kompletním hlavním výkonem na tréninku. Tak a je to tady, takže začínáme sparing. Bude si s ním zasparovat teda? Jo, ať si jdou spolu zasparovat. Tak a je to tady. Takže teď ho necháme spárovat Michala, teď ho nebudu nic mu říkat, nechám ho, abych si vyzkoušel a podíval se na to, co v něm je, jaký chybí, co v něm vyrovnat. Tvrdý. Michal je hodně tvrdý, bude to chtít hodně
hodně práce. Podotýkám, že ten s ním spáruje zkušený boxer, jo, takže berme to takhle. Michale, pracuj přední rukou. Ta přední ruka musí pořád chodit dopředu, pořád. Ta ruka není na to, abys ji nosil u těla. Michale, musíš pracovat. Nečekej a pracuj. Pracuj. Nečekej na to, co udělá soupeř. Snaž se jít do těla, snaž se jít do něho. Běž do něho, neboj se úderu. Víš, kolik jich schytáš ještě v životě? Michale! Michale, když do tebe vystartuje, běž po něm, nečekej, neustupuj. Tak, první co po tobě chci, přední ruka pracuje. Podívej, přední ruka, to je důležitá věc. To, co ta přední ruka dělá, otravuje toho boxera. Pracuje. To je to, co potom potřebuji.
ale používej tu přední. Vidíš to? Už tolik nedostáváš, že? Když používáš tu přední. Tak používej. A občas vyleď aj to zadní. Pup, aj tu zadní pust. Měl si po něm vystartovat. On se zastavil, to měla být tvoje, ta devíza. Ale jeď, nestůj na místě. Šlapeš vodu. Běž do něho. Běž, tlač ho. A znova. Michale, a ta přední ruka, jste stejně vysocí, skoro používej tu přední ruku. Vidíš to? Snaž se víc do něho jít. Jo, uspíš toho boxera. Používej, 1, 2, 3 údery. 2, 3 údery. A pojď přední, zadní, zadní. Ale na co čekáš? On je pasivní, běž do něho. Tady máme fyzickou přípravu. Tady to vidíte, krásně fyzička, jak se maká fyzicky. Nekompromisně, fyzička. Úžasná věc na údery, na cvičení boku. Poté vlastně z těch boků potom vychází úder. Thank you.
počítat. Zbídačenej, strhanej. Ne, jsem spokojený. Jsi spokojený? Jsou. Ale upřímně, mám ti říct něco teďka upřímně, bude na tobě kurva práce, Michale. Tak bude, já s tím počítám a taky vím, že určitě jo, ale... Dáš do toho všechno? Doufám, že to bude stát za to, nebo spíš určitě to bude stát za to. No, tak jestli doufáš, tak to se může zbalit a může žít. Ne, určitě to bude stát za to. Dobrý. To tady ještě naši. Tak Michale, tvoje pocity. Mluv. Tak moje pocity, byl jsem spokojený, nebo tak velice jsem spokojený. A co na to říkáš, jako na boxery DC? Co na to říkám, tak je to pecka. Baví mě to a ne, doufám, ale já vím, že prostě dřív nebo později se to zlomí a pak už to bude lítat. No, ale musíš poslouchat a musíš makat. To určitě. Potom to je. Takže poslouchat budu. A budeš makat? Budu makat. Dobrá. Takže slyšeli jste to lidi? Michael bude makat, bude poslouchat, takže uvidíme. Každopádně dneska jste teda viděli trénink na Dukle. Viděli jste takový lehčí sparring s rychlou váhou. To bylo pro ty šťárali, kteří tvrdí, že nejsem rychlej, tak jenom pro vaši představu. Já 115 kg, super těžká váha, 20 let po profesionální kariéře, aktivní. Proti mně momentálně špičkový amatér Pavel Polakovič, lehká váha, rychlost brutálního blesku. Úsudek si udějte sami, jestli to stojí za to nebo ne. Nebo jestli to stálo za to. Mějte se lidičky, sportu zdar a zase někdy se uvidíme.